Dobrý den, dnes bych vám rád představil tento rodinný dům. Dům se nachází v obci Loučná, nedaleko od Litvínova. A pokud chcete rovnou bydlet a ne se zatěžovat s výstavbou a vyběháváním stavebního povolení, tak tady už máte dům postavený a má dispozici 4+1, výměru 120 metrů čtverečních. K domu náleží garáž s dílnou a příjemná zimní zahrada. Zahrada jako taková nabídne spoustu zákoutí, ať už je to jezírko, který vidíte za mnou, s posezením s přáteli u krbu v altánu, nebo případně posezení s ranní či odpolední kávou pod stromem jenom pro dva. Tak pokud něco takového hledáte a chcete se rovnou nastěhovat, pak je tento dům vhodný právě pro vás. Podívejte se na fotky, na video a já vám ho rád ukážu.